opakování, sčítání a odčítání, strana 3, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou menší než 70. Počítání padá jednoduché. No jo, ale pozor, co to mám počítat? 50? Čeho? Jak tohle mám přečíst? hú kdo mě poradí? Jo, já už to slyším. Stupně Celzia. Co to je za jednotku stupně Celsia? Jo, to jsem viděl na teploměru. Ano, tím se měří teplota. Takže zpátky k příkladu. 50 stupňů Celsia plus 30 stupňů Celsia rovná se 80, ale kdybych tady napsal jenom tu 80, tak je to chyba, protože když sčítám nějaké jednotky, musí být i ve výsledku jednotky. Takže stupně, to je to malé kolečko. Celsius. 20 stupňů Celsia plus 40 stupňů Celsia rovná se 60 stupňů Celsia. To by ze sloupečku A na ukázku stačilo. Teď se podíváme na sloupeček B. Tady je očítání, tak to, to s těmi stupni Celzia to platí i tady. 90 stupňů Celsia minus 20 stupňů Celsia rovná se ano, správně to říkáte. 70 a nesmím zapomenout stupňů celzia. 60 stupňů Celsia minus 10 stupňů Celsia rovná se 50 stupňů Celsia. Tak ukázka a ještě pozor: výsledky zakrouškovat menší než 70. Z prvního sloupečku by to bylo tady ta 60, 60 stupňů Celsia a tady 50 stupňů Celsia. Takže krátce máme to dobře, ukázali jsme i další výsledky, ale to vy nepotřebujete vidět, vy podvádět nemusíte, protože tohleto všechno dokážete krásně a sami rychle spočítat.